moc dobře. Jasně, věcí. Že jo, to se... Dřív se snívá, no. A my si tam bude měnit čas a bude to ještě horší. Po těch mrtvách tykli. Měsíc říjem. No, no, vlastně ne, konce října. To už bude tma. Do 8 už, až 8 bude pomalu tma, víč? No tma bude 6 hodin tma už. Máme tady moc. Žínu. Já jsem si domluvil na osmičku. Máme půl, takže tam máme 10 minut. Takže tak nějak akorát tam pokecám všechno. Půl 10 je půl a... Nebo půl a 5 nebo kolik to no, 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 tak máme akorát. Máme, že na osmičku. Pes je na 100%, že si vezme psa. Ale jestli si vezme druhého psa v uvozovkách, Pankyho. To je ten pes, co tam žere, sakra. Žere. Míra mu tam koupil nějaký granul, ale ten Míra. A teď nebo to jestli granule žiru taky. Tak kdyby mi hlad, no. To je prostě na hovno. To má hlavu, ty má takové... No je to pro proč mu dává toho psa? On měl člověče nějak... Někam jel v úterý. A od té doby prostě tady asi je. Já jsem přijel ve středu. No, tak nějak, no. No jasně, jako z úterka. No tak nějak tady je. Protože já jsem ve středu přijel, to už tady byl. Čtvrtek, dneska je pátek. A proč si ho bral toho psa? Já to nevím, co to je za píčovinu. Co to je za kretenismus? No tady z toho máš, tam se mezi vodinolejma sedí. Tak to baví, že jo, ale... Psa, ale... No, no to pes, kdyby neměl psa, tak to je jasný, no. Pes musí ho odpočívat. Hodu musí mít pořád k dispozici, já to tam taky neměl. Kdyby neměl psa, třeba táhne pod most, to mi jedno. Ale když tam má prostě psa, jsem to nechal, říkám, ty, ještě pes bude pod most tam někde. Ty, jo. To je hlava, viď? No to je... Koko drevený. Co žral v těch předešlých dnech, no? No, mě to říkal, nějaký špagety, nebo já nevím co. No, to je... To je víc. Špagety s ketchupem, ne? No něco tam, já nevím, co tam jedli. Tak. A tady mají, protože nám tady komár. Ale není tolik komáru, čověče, víc? Není už tolik. No teď už ne. Ani vlastně tam není, víš? Teď už ne, no. Teď akorát večer, ale přes den už tam neotravuje. Nejsou, víš? Ne, ale večera už jich není tolik, ale... Čuče, v Egyptě teď je v období, že tam není žádný komár. Jak to? Teď je to v období, když jsem tam byl předtím, tak tam bylo komáru. Ale to jsem ukazoval, to by šlo v blesku, tam, že tak nemám ten blesk, že z Egypta nebo z Afriky pochází. Ježíš, co to je? No byl, chlap byl normálně vysocený, je to už tady samej pupenec pokuří. Ježíš, co to bylo za nemoc, ale samej pupenec. Ježíš. Pupenciáda. Ne, ale to je starý blesk, já jsem to ukazoval i Monice. Z Egypta to přivez? Z Afriky snad tam bylo napsaný. Ale ne, to tady, ale má pár lidí už, to není. Ale neumírá se na to, ale samej pupenec po těle a... To je takový jako bouly. Teď nevím, co to bylo za nemoc. Jde na internet se podívat, ale normálně, že to pochází z Afriky. A mám dojem, že se Egypta. Úplně posázený takovýma pupencama, zády, záda... Tak že o něho pokousal, nebo co? Já se podívám na internet. Já se podívám, já mám aktivní internet, se podívám. No, nějaký místo, no. A samej pupenec a má to tady víc lidí, ale... No teď to prostě je období, že teď vůbec nejsou komáři. Ani přes den, ani v noci. Ale od čeho to bylo, sakra? Teď to je takový období. Když jsem tam byl předtím, tak tam prostě... Od nějakých taky komárů afrických, že snad... Já to nepamatuju, to už asi měsíc. Tři neděle. No, tady mají taky kafičko. A když tak taky, já už jsem měl kafičko jak ty. No, já se podívám schválně, to tam vyčtu. Jo, to jsem byl nekousný. To byl starý blesk, či nejde starý nebo měsíc, to, ale je to fakt z Egypta. Farová pomsta. Tak, já v topink lidé a za chvilku teda můžete povědět, jestli si odveze Petra Pankyho nebo ne. Tisícovku od Míry dám si do kaslíku a budu vědět, že to je pro... Jakýho Míry to je? Ten, jak tam je ten, víš? Jo, od tohohle, jo. To je, ale on to je jakoby pro všechny, takže třeba pytle, bombu nebo něco. Ale ne, že tam z ním koumí za to chlast. To je na jiseru. Takže co třeba by tam bylo potřeba, no? Panty na dveře. Oni nebudou mít co chlastat, za chvíli zase budou čumět jak... No to nedostanou za to chlast. No, jak trubky čumět a...
on je dneska je pátek a ono je sobota, neděla, to většinou jezdí fanoušku dost, no. Po víkendu, víš, tak když je teplo, oni třeba taky jdou třeba na hrádek, nebo tak se podívají projít, výlet si udělají. Tak zdravíme Krumováky, zdravíme Zdenavose, už tady dlouho nebyli. Krumováci se přestěhovali, ne? No, tady dlouho nebyli. Nebyli, no. Robina Herák, jo, oni chtějí přijet, Robin Herák s Žandou, s dcerkou chtějí přijet, čověče, možná, až přiletíme z Egypta, chtějí přijet všichni. Takže ty chtějí přijet, no, my jsme pro Šášouku nějaký, víš, on měl na různý dárečky, měl vždycky dárečky. Čáťulka. A když jsem odjížděl, tak Šášouka říkala, co si přijet, jsem říkala, méďu. Tak si musel dát méďu. Tak, myslím, stopping. Není to to? Kdo to tam jde? Já nevím. Počkej. Nevím, Gos? Jo, kámo, tak... Jo, počkej, to míno. Československý motoráček! Dobroš, tak... Dobrý, tak když tak budeš tak Liborosovi nebo to, jo, na pohodu. Na pohodu. A já to nějak tady zprovozím, to ještě peníze pro ladičky, nějak to tam zkompletizuju. Počkáme na tu, na Petru. Hej, pak zavolám teda, ať jde. Že může jít rovnou, že tam na ní počkám. A on ještě to má, viď? No je. Takže jsme se pomalu hledali. No je. Je, no, tady je už tvá. No. A není 8 hodin. Počkej, potřeba jsem vychat do Globu, něco, no, to vymyslíme. Co to ještě po mně chtěli koupit? Tchýně, brambory. Co ještě říkala? Máslo. Kdo? Jár. Tchýně. A ještě jednu věc, jo. 4 věci. Brambory. Ještě teď jdeš do toho? No uvidím, teď to tady vyřeším. To už má do kolika? Ne, chalupu, že si do víči, já to nemusím. Ještě mi říkáš 4 věci. Jar, jo, to leťák. Ne, to není jako, že to musí být dneska. To když to nebude dneska, tak to bude zítra, to je jedno. To jsou malé věci. Ona, jak se domluvíte, když ona neumí česky nebo už umí? Jo, umí. Umí česky už. Umí. Když ona už tady je, tak... Rok a půl asi. Ty tě vždycky jako mi ošoustám, víš? Tady není Anči, no. Jo. Anči, tak budete mít po prdeli. No. To je na hovno. To je sranda. Tak uvidíme, jestli to ještě bude asi Míra. Bude. A... Takže tam to míno, tak on tam bude u Liborosa. Jakoby nic nedělá. Ale jo, ale říkal, že nějak panky budu žít peníze, takže doufám, že, nebo že mu to dá, no to mu asi nedá, že jo. Když ztratil batok. Hele. No, jo. Já jí teda řeknu, že jsem vevnitř, nebo ona sem asi půjde, to asi pochopí, že jsem tady, že jo. Uvidí auto. Petra, víš? Oni se mají dobře tady, viď? Vituško, chápeš to? No, jasně, že jo. On tam i vlez Liboros, ale. On tam vlez i Liboros, ti říkám. Liboros! Jo, on tam se vlez! Ale to je rozflákaný. To nikdo opravdu nebude, podívej se, vole. Jak já jsem jakoby předpokládal, že to dlouho nevydrží, ale úplně to je rozflákaný, úplně. Už na to jebou, úplně. Tak, byli jsme se vykoupatí, za chvilku teda to víme, přijede, počkej, kde to míno, abych ho nevzal. Nikam šel, co? Jo, když já jsem si domluvil. Nicméně tady přijde nějaký prachy, Librosiček se přemístil, přijde za chvilku, Ralfíku přijde za chvilku, předáme, počkej, jebínko se já potřebuji dát, komu to, Žiželák, kde, Žiželákovi? Tady někdy běhá. Pojď Žiželáku dám ti. Jo. Máš něco zpátky, když ti dám třeba, máš stovku? Jo, mám. Máš stovku? Jo, mám. Tak já ti mám 400, takže 300 ti předám, to jsem rád. Já jsem zase vybral dvojstovky, víš? Komu jsem to ještě říct? Jo, já mám pro tě pytle, koupil jsem teďkom pytle. Jsou potřeba teď, ne? Mám pro ještě skočit. Já vám až půjdu pro Petru. Já koupuju vědomý, ne, zdravý. Ježiši, prosím. A mě, já ti říkám, že jdu jenom psa, jeho ne. Uvidíš, že ne? No tak ho povedeme, že asi půjde pod most. Pochybuju, že ho vedomu. Takzvaně, počkej, jdeme dávat kameru, jo? To bude, to já musím za peníze, víš, co tady mám od panu. To je má vatá. Co?
Máš to kůl? Jo. Takže víš, od koho to bylo? 400? Pojď, tady si dáme. Odlenky, akorát nevím, od koho to bylo. To se nepamatuje. Pak takže můžeš, co si koupíš? Kolik jsem ještě měl? 200? Pivo. Pivo, no. Nemáš, nemáš. Směš něco zaplatit a to... Pivo. No, asi jo. Kolik jsem to ještě říkal? 200 korun, to má na pytle, to už jsem koupil pytle. 200 mám pro Ondru. Jo, Ladičku, 300 ještě. Takže já mám... Ale jo, a znova děkujem. Není to jenom na chlást, koupíme si za to i jídlo, všechno, je to jenom na život. Není to jenom na chlást. Já nejsem takovej čučař, jako tady všichni ostatní. Já chci taky peníze! Počkej, Ladička, co tam budíš, Ladička? Co? Proč? Toho nevím, že má nějaký peníze, to je nezbytečný. To je jenom, že tak 300, Ladičko, 300 korun ti přidám k penězům, to je zbytečný. Jedno, ale... To nepotřebujeme budit. Ne, kilo, ne. Ne? Jo, 300 korun, Ladičku, dal jsem ti do tří peněz nějaký dalších 300 korun od fanouška, jo? Takže jo, máš dalších 300 korun, jo? Dobrý, jo, jo, dobrý, Aleši, tak jo. Zajda, my jsme se mohli celý koupat, Zidoško, my jsme teď byli koupat. Jo. Kdybys potřeboval něco, máš tam ještě vajnos? Jo, vajnos je. Ještě máš ještě vajnos, jo? Jo, Aleši, jo. Cigarety máš vajnos, jo? Jo. Tak já jsem ještě koupil to, koupím pytle. Dobrý, tak budeš si to, když si už asi hajnos. Pytle? Pak si taky dám pytel. Chceš taky pytel? Ještě. Já jdu pro pytel, já přijdu teda pytel. Já zavolám. Takže jsme to předali všechno. Pytle jsem teda koupil za 169, jejich 10, ale těch velikých. Velikých pytlů. 120. No asi veliký, no. Jo, velikánský. Takže já možná jdu pro to a já zavolám teda, jak počkej, moment, já zavolám, jak je na tom. A potom sekundu tatováš celou noc. Proč? Prosím tě, pojď si to, vem psa, vem pejska. A máš tam teda údajně, vypadá to teda na hovno. Slyšel jsi to, co jsi říkala? Ty tam máš krosnu. Pojď to, no asi na lidi. Pojď to prosím tě to si vyřešit. Vem si pejska a pojď si to vyřešit, ať jdeš pryč. No. Já ještě přivezu pytle, já za chvíli přijdu. No, pejsku, pojď. Rafi, Rafíku, pojď domů. Rafi, pojď. A zkus to tam nějak ty vole uhrát, vole, jo, protože tady to prostě je na hovno. Pati! Co? Že není, že no, buď hodné, já tam budu. Pojď vem si pejska, my jdeme spolu jenom. Pojď vem si pejska. Já vím, že se vrátím, že už tě nechce. Co? Jdeme, pojď vem pejska, jdeme tam. Je to mezi váma, abyste si tam promluvit. To jsem trebal všechno. Dobrý, tak to zkus nějak vole uhrát, ať sluchátka si vem. Či jdeš to sluchátka? Jo. Jdeš to vem! Když to nechce, pojď. Vem si to. Ať se nevracíme, pojď, jdeme, pojď. Já klidně, jo, já si je vemu. Co? Ale tak se zase nevracíme. Asi jo. Má jenom tady žížá, jak se ty... Já tam nepůjdu. Pojď už na parkovišti. Nedochostávej se. A buď hodnej. Pán ti prosím tě běž, tam na tebe čeká. On mi to pak se jen vyčte. Když ho nevezme, tak co s ním? Nevím, protože on jsem 100% vyčte. Ale ty jsi pan na gauci. Já nemám... Je piče, on ho mlátí, to mě si je pod můj úroveň. Ne, no, hlavně, ať je mlátí volný. Ale teď vlastně, když on, já ho vyhodím, OK, tak boj jedu, jak to dopadne? Ten se vrátí, Se vrátí, no. Káťo, to musí být, že když tak jeden nos ještě může přespat u ní. No, tak jestli tady jdeme, my jak to vymyslíme. Pojď, panky. Jelikož už jsi špeda na bordel, tak se beru svůj sebou. Ne, to tady švihni. Dáme to být k podvatkům. Tak jdeme to vyřešit, panky. Jo. Buď hodný. Pomluvíš se? Ty už taky jdeš? Ne, já ho vezmu do toho do Hradce a pak pojedu. Kdo? Alešu. Jo, tady kolegu. Jo, vyjedete spolu? Jo. Jo, já jsem nevěděl, aha. Dobrát, já bych chtěl pak ještě, až to nebude. Já jsem špatný, okudoval. No tak já nevím, no. Ale vem si pejska, to je ať to a vyželi to a jdeš domů. Ať jdeš domů. Rekado. Tady to, no. Já se Martinovi jsme si spolu jete, jo? Jo, jo. Že se mu finančně mění, víš? No ne, tak to se domluvte, to je jasný. Já myslím, že dneska staví, vole, to... Já si tomu říká, pořádně... Kámo, ty jsi dneska dál, ještě tady mám ještě litr, od tebe mám litr v autě. Ten teda použiju, jak jsme se bavili, jo, pro něco... Jasný, jenom na potřeby, co budu potřebovat. Míra hodnej. Já vám Mírka znám. Míra hodnej.
Dobro, takže teď zkuste nějak volet to. Já se ještě vrátím dneska. Uhraj to. Ne, teď odjedeš. Ne, neodjedu. Tak pokud neodjedeš, panky udělej nechtějí, kámo. Jak to vymyslíme? Zas najednou. Kačenka mi říkala, že u ní můžu přespat. Dobrý, tak u Kačenky přespíš, vole, ale tady v kompletosu, ty vole, ostatní. Já nemám čas dneska jezdit, vole, na nějakou pičovinu. Na ně já prdím. Na nějakou pičovinu nechci řešit. Já budu rád, když on bude v pohodě, víš? No to je základní věc, to je jasný. Samozřejmě. A ten pes jsem měl krásný, každý den. No, ale lepší se bude mít v baráčku. Ne, nebude právě. Nebude. Nebude. No, tak to nevím, no. Lepší, líp si má tady. Jo, ale už běží, pojď, jak má radost. Už cítí asi paníčku, je má radost? No. Dobře. Oni s ním nechodí. Dáš stopping? No, to jsi musí dát stopping. A ty stojí. To byla, řekl bych, asi to bylo tak. To nebyla ani minuta. Takže nebyla to ani minuta. A já vlastně jsem přijel auto, už tady vidím. Takže ty jsi tady vlastně v kompletu jsi vystěhovaný. Tím pár rokama jsi oficiálně hráč. No to jsi to nevšiml, že máš nový házený. Já jsem to viděl první věc. První věc, co jsem viděl, je tady vyházený. Já vezmu ty pytle, takže co teď jako vymyslíš? Máš tady celý svoje asi bydlení. Takže jsou kompletní herec, jo? No asi jo? Asi jo? Ne, ne. No tak ne, jako... Ne, ne. Takže asi tam teda pojď zpátky, já nevím, co teď jako mám dělat. Já vezmu ty pytle, teď tam pojď zpátky. Já můžu pět nic. Píče! Udělal jsi to sám, panky? No tak jako já jsem to neudělal, panky. Já ne! Já jsem si svoje doklady neukradl. No ne, ale myslím tady tu akci s Petrou, už jsi si udělal sám. Jdeme. Já jsem rád, že jsem jenom bydle. No tady se pitlu. Jo, to jo. Jinak... No. Dobrý. No. To bych chtěl plakát. Máš ještě... On bych chtěl plakát, já jsem minule zapomněl. Kámo, plakat to se, jestli... Vole, nevím, jestli mám tady v tom autě, víš ten bordel? No, vidím, jo. Já si myslím, že je mám v Kije. Kámo. No, tak... Tak si, že uvidíme, ne? Jo, no tak... Neuvidíme se už nikdy. Jo, to je jasný. Může i oko, ale myslím si, že fakt jsou v Kije. Protože jsem to vás přehazoval, posílal jsem do Nutrition Shopu, ještě nejsem do Egypta, víš? A já ti říkám, na 99% tady fakt nejsou. Počkej, nejsou. Jo, ale... Vždycky je prostě vozím, no. Okej, ale máme sbírku na moje, mám od čerejška feldu do výhavky. Jo, ty vidím! Já jsem něco stejného. Já jsem viděl! Časovku, hele, milénium, jak já! Dobrá! Já mám za mám... týden 24, že jo, a tohle máš prosím. Tohle to brzde, já mám 21. Tak jdete teda spolu? Jo, jdu. Tak děkuji, příště pak, okay, když jsme viděli. Díky Míro. Čau. Jdeš tam zpátky? Tam, pojď. Tak pojďme to vymyslet, ty vole, panky, no. Ty jsi oficiální herec. Je bingos! Je bingos! Je bingos! Oficiální hercos. Tak co teď ty vole zase? Oficiální herec, jo? No už asi jo, když jsi takhle vystěhovaný. No tak asi jsi vystěhovaný. No tak se já jsem nedivil, nebo nedivil. No to já nevím co jsi... Ale takhle... Ale uděděl jsem moc peněz. Takhle, zaslech jsem 8 000 trapů, to jsem zaslech. Ale uděděl jsem moc peněz. No, a jestli to nebude taky tím, že 8... Ale mých peněz. No, já to nevím, uděděl. Ale 8 000 trapů. Konečně přišli, cítím hovna. Taky já sežím hovna, mega, viď? Já taky. Sežím si hovna? Jo. Já úplně říkám, co to je za hovno. Já taky cítím. Kolik máme čas? 8-6 akorát, takže já to tady musíme nějak vymyslet teď. Jak to vymyslíme, jestli teda... Já bych říkal, že už vyvyslím, to jo, ale jakože... No ale jak to tady vymyslím... že vrátí obrák, jo? Dobro, tak jakože dneska OK, ale jakože do budoucna tady... No, chceš tady jakože být ve stanu, nebo co? To si postavím svůj. Chceš být ve stanu, nebo co, jako? Nechci. Tam je já jako... Já bych chtěl s ním mluvit. Tady se spíš jedná... Sakra. Tady se spíš jedná o ty ostatní, že jo? Pokud se s nima nějak domluvíš, nebo já píčoviny, tak jako... Ty tady nejsi žádný volný stan, ne? Ty tady není volný stan. A pokud vím, ale ještě tak dostal jsem té milost, tak nejde. Jo, tak... No, dě... ale musíš se chovat jako člověk, ale jak debil. Ty furt nechápeš tu pointu. Já tady nejsem s tebou. Tady jsi jedná o ty ostatní. Chovej si jako člověk, ne jak debil. Prostě, když budeš tady v pohodě, tak tady prostě buď, jako co? Tak, jo. Víš jak? Já jsem říkal minule Olešu, já už nikoho nečím. No já vím, no. Budeš hrcos, no. Máme další hrát. Tady dlouho nebylo. Další nadívka. Pavel ti to máchale. Jo. To bylo mít radost.
To bude mít radost. Ty, já už dneska nepojedu, doufám, že vole, dneska nechci sem jet. Já už jsem dneska celý den, ty vole. Ráno, ládička, teď, večer. Jsem tady strávil dneska hodin. Takže to bude mít radost, počkej, já mi dělám radost. Počkej, jakože... Vá, haleluja! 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 Pojde jenom pejsek. To měly být nějaký opičí neštovice. Jenom pejsek, takže poslouchejte dobře. Pojďte mají to stranou. Pojde jenom pejsek. Punky je oficiálně herec, je vystěhovaný v kompletosu. No, jakoby skoro. Pejska teda si vzala a ta debata trvala 30 vteřin. Tak. Tak. Takhle, dneska budeme to vymýšlet. Já jsem mu říkal, kdyby tady byl v pohodě, nedělal píčoviny, tak tady ten je prostě. Jenom, on ty píčoviny prostě dělá, bude kretén. Takže prostě zkusím vám na zkoušku, když se bude dělat píčoviny, že ho, tak prostě vyhodíme. Já nevím, co mám dělat. Ne, bude spát u tebe dneska? Ne. Dokud nebude, Ondra může jo. Mě. Jo. Jo. Takhle lidi, můžeme se... Já to nic se mnou nejsem. Můžeme se domluvit, jo, jsou ty pytle. Že už se dneska nepojedu, dej Duška si taky vezme velký pytel vás na nějaký věci. Jo. Můžeme se dneska domluvit, že už se nepojedu? Jo, jasný. To jsou 240, to nejsou 120. Takhle, když ty nebudeš dělat píčoviny, tak ty prostě buď, kdyby dělat píčoviny. Já jsem dělal píčoviny, víš? Co? To jsem byl hodnej. No to teď, tak když jsem byl pryč, tak musíme říct, že byl hodnej, že jsi nedělal. Akorát je chtěl odejít, ale nic nedělal, kdyby. Takže extrémního, takhle, extrémního, zase ho nemusíme přechválit. Že nedělal nic extrémního. Bylo hodně. To je hezky zmaskerný. Bylo hodně. No nedělal jsi nějaký extrémní píčoviny. Tak aby Marušky. Extrémní píčoviny jsi nedělal. Kaťa mu dovolí, tam může spát, pak se vrátí Ondra. No tak Ondra vole, ten se vrátí výhledově. Přesně tak. No a se pán pes. Pak to budeme řešit, no. Kačenci. Jo, tak tam se spí, o co jde? Já jdu k kačenci. Kdy jsi tam dělal? Když jsi máš na čurání? Máš tady teplálky? No já ještě občas dělám pohyby. Tak se dělá naposled. Dobro, takže... Ono teď ve finále. Ano, než ty piva. To finále je takový vedro, že kdyby spal tady na gauči, nebo tak to je vedro obrovský, že jo? Ne, ale tohle to pak prosím tě někam, no, určitě, to není ve vokku. Libor, chuj. Alešu, to už je nenajde. Já si myslím, že nestal tady. Nikdy. Ani jednou v životě, kurva. No, když tady byl Lukínek, tak u Lukínka se našli věci i od tebe. Ano. Dostanu. Vím, protože vzal jemu. Tak počkej, jdu máme. Alešu, tohle si myslím, že jo. Tak počkej, co by... Jdeš se mnou, jdeš? Nemusím? Jo, jedu. Tak pojď, tě hodím teda, jo? Dobro, takže nějak to dneska zvládneme. Ano. Zvládneme to tady, ne? Musíme se. Budeš hodnej, bude hodnej. Takže, Vašku. Chceš boty? Jaký boty? Chceš boty? Krekni. Těžký boty. Krekni na kolena. A budeš hodnej? Krekni na kolena, dělej. Počkej, už tady já pičo. Krekni na kolena, ti říkám. Krekni na kolena. Budeš hodnej? Budeš hodnej? Tady je pičovinu. Krekni na kolena. Krekni na kolena, ukáž, že budeš hodnej. Nestane open, ale... Dáme to dneska na pohodu. Dělám. Dáme to na pohodu tady, na pohodu to dáme. No, já si dělal se. Já si dělal se. Dáme tady na pohodu. Tak, já se pozdravím s Ládičkem. Ještě jim to řekni, že 22.00 má být. To by bylo za hodinu a půl, no. Nebo za 3 hodiny, 3 hodiny. Zítra, když Ládičku by... Hodíme koupačku v odpolku. Já se stavím ráno, dám ti cigarety Vajnos a domluvíme se ráno. Ale že jsem ty vole, jsem chtěl si pytle, ale nejsou, že jo? Chceš pytel? Dejte mu pak žižáku jeden pytel mu tam hoďte, když to... Hoďte mu tam pytel. Hoďte pytel ještě hoďte, jestli potřebuje, Libonos, dobře je pytel. Je to 10 pytlů velký. Když chceš, ne, to je to. Ono to stojí 10 pytlů 180 korun. Já vím, tak to jsou 240 pevný, že jo. Já jsem za ty veliký. Já tady vždycky sbírám po popelnici, chodím, vysejpám pytle a pak to přesypávám, že jo. Taky se to dá, no. No, dá se to. Ono to je 10 pytlů, to je takový uprdělý. Dívej, ne, pro Vaška. Ty chceš takový boty nosit? Já jsem to pro tebe. Nechceš spíš nějaký letnější. Kolik máš botů? Já mám 45. A jsi máš dobrý, ne? Dobrý, já mám dobrý. Dobrý, to nebude nosit. Dobrý, to je potřebuji.
To já nevím, kde má. Kdo má pytle? Chceš taky jeden? Já taky jeden. Jo? Teď to je 10 velkých pytlů. Dobrý, já jdu jít do školy, my jsme domluvení. Zítra, že bychom teda cvakli koupandos, plavandos. Já přijdu ráno, jo? Jo, Aleši, dobrý, jo, bude. Večer, já... A bude to dobrý dneska, víc? Bude to dobrý? Dobrý. Veď já mu pak řeknu ještě. Napřed ráno, myslím, že se na odpolko. Nesmíš odejít, ale zase. No. To ještě netuším, ale budu tady. Jedině to slaknout ráno, no, kdyby si tě chtěl, uvidíme, no. To se domluvíme. Když ráno už taky, že se u něj nehýcák. Odpoledne největší pařák. Jo? Tak je, čau. Dobro, takže já už dneska nepojedu. Nepojedu. Panky, dneska se nepojedu? Hodnej, tak dobrý. Tak je bingo, čus. Ty jsi se mnou teda? Jo, dneska se nepojedu, viď? Důvodně. To bych chtěl, to by bylo zlý. No. Já jsem prchlivý, tak. To se zase bude tornáda. To není. Tak pan, nikdo to neviděl. Tak pojď, je bingos. Je bingos? O piči než to více to byly. To je fuj. Opravdu. Já víci. Jsi se spomněl. Opravdu, to je samý ale. Je, fuj. Tak buďte hodný, je bingos. Libos nařídil, 10 večerku Libos nařídil. Tak, pa, lásko, jo? Pa. Tak já mu to zítra opravdu se s tím utrápit, vole. To je takový gauš, už byl trošku jakoby chycený, ale... Dobrý. Ty jo, takže co tady zase bude? Já už se dneska nepojedu, si chudá ne. To bude, ale... Já už se nechci jet. No, asi já ani nedivím. Máme čtvrt na 9. Pak přijeli když 18. Jo? Nebo kdy? Yes. Jo, tak jsem to říkal dobře. Ne, protože má přijel faninka z Bodmostu. Jo. Takže právě proto. No, to tam bude jakoby, že 9 dní. 9 dní tam budou. A Hance má přijel nějaký věci, tak. Yes. Takže kvůli tomu. Čiže dneska to byla tady dobrý pohoda. Jo, no, no. Míra, ne, ten se rozváděl. Kluklid. Ještě Míra tam nechal litr, to taky použijeme. Já si myslím, že nejlepší na ty pytle. To jo. Nebo bombu, ale jakože co jinýho. To je fakt drahý. Kdybyste tady neměli nějaké levnější pytle, fakt to je kurva jakoby nářez. No ale nejlepší tím, že já včera mě to nedalo. Já jsem normálně toho, až se šel podívat na počítač, jestli fakt tady v Unihobby mají to. Panty, fakt nemají, mají normálně to až obě v Hradci. No proto museli do Prahy, kvůli pantům. Tak to je pravda. Jo. Tak to je pravda. Takže jako... Panty nejsou, v Praze jsou jenom. A v Praze vlastně oni objednávají z západní Německa. No, takže oni ještě přijedou váčkem, kolejáčkem, no, ty vole, nebo možná parníkem. To je výhledově. No ale já jsem Hance řekl, že toho, že za včerejšek mimo Ondry mají za 150. Co? Na zbytečný výjezd, jo. Že já jsem zbytečně jsem tahal v nářadí. A jo? No, takže proto říkám, za 150 to máš zbytečný výjezd. Takže musí tě za 150? No jasně. Není to málo? Sigura, ne? A to stačí, jo. Abych si přibal... Jo? Tak to z nich asi nedostane. Jo, ale Ondra dostal 200, takže z Ondry 200 korun ti to může dát. Ondra ne, má 200 korun. Ne, Ondra, ten je na nule. Ale jo? Zbytek. Zbytek, no tak... Ostrando, Pepa a to a... Spol. Quasimoro. Quasimoro, ty dají 150. Ty jo. To jsou močky. Jdeme? Jo, počkej. Pojď. Tak já tě cvaknul, jdu si po své činnosti. A už jsem dneska tady nepojedu, doufujeme. Ty už jsem dneska nepojedeme. Já už to dneska by stačilo. Takže to si pojedu ráno, že bychom tak hodili koupačku, že vytuška bych možná s tím. Si ládíček pojede se vykoupat. Jasně. V jaké bylo době by se vykoupal, víš? No, no, no. Říkám, že nejlepší by to bylo, jako kdyby se vykoupal tady u něho bevký automyšce. No. Že jako... Ty se staví zítra nebo jak? Ne, no. Tak chci na kolo zítra. No půjdiš, kdyby náhodou, on bavě zvedl dros. Máme teplo, no tak právě proto potřebuji to. Co a rozejívat po své šílený tělo. Jo, Vítuška se chce také zítra vyplácet ve vodě. Byla voda krásná. To vědeme. Já mě pošlala na šulínka. Co teď mám s tím dělat s tím šulínkem, viď? Uh-huh. Co třeba po večeri děláš se šulínkem, když máš tím problém? Koukám to na televizi radši. Jo? A když třeba šulínek jakože se napne? Nic.
To necháš bejt? No, nechám bejt. Aha. Je to pak jakoby koule z toho bolej úplně, když to nechám bejt. Ne. Ne? Takže si jako si jako sugeruješ něco třeba do hlavy, jakože... No, tak nějak. Jo, jakože šulínku lehni? Jo, tak nějak. Ty, to máš na dne záchny. Wow. Už to mám pod kontrolou. Ty jsi, jo, pod kontrolový muž? Jo. Bože, co mi tady padá. Ty mám všechno, ty mám možný a nemožný. Mobily mě padají, strojky na hlavu. Jo, no, to není úplně jednoduchý. Hele. Já vím, že ne. Jo, Maruška, otevři v okno. No. Čus, prosím tě, taková horší zpráva. Aktuálně se stal herec, spankyový herec. Psa si odvezla ta jeho kočanda a jeho nechce. Takže dneska přespí u kačiny, budeme to pak nějak řešit. To máme radost, viď? No tak zatím uvidíme. Zatím, že bude. Tak abyste věděli, že jako oficiálně to má dovolený, jo? Tak uvidíme. Přijdu zítra, jo? Tak jo. Jo, čau. Ale Jirko, kdyby pa. Náhodou, tak mu domluv. Ne, vystr se na to, já to vyřeším. Tak aby si tam nemusel, jo? No, tak to se nebo všichni dva dohromady. No, no, Jirka nebo Milan nebo někdo jiný. Tak... No, když přijdu já, tak to vyřeším no. Jakoby důraznějc, než... To nebude rvačka, to bude jednorázová akce. To je moje lásko, já tě nevím, pipipipipipip. No, ale mozek fakt nechybilo. Mal jsem to po pankým šánu. Nebyl fakt Hanky, tak to, tak prosím fakt ty panky dostal. I Milan to už věděl, odkud jí trvané, že by se něco stalo. To jsem mohl cvaknout, tak nebylo to asi poprvé. A ten Míra mě držel zkrátka, že pak by bylo veselo. Ne kvůli pankymu, ale kvůli tomu psovi. To jo, no. To jo, no. Mám, že je pejsek pryč a to je základ. To je základ. Nějaký galon koupil míravý, nebo to jsem viděl, nebo no, co? No ty vole, to nakoupil. Jo, to bylo extrém. Masová. Teď asi svakom jsem rozjetý tady rovně už rovnou. Tak se u tom je nevadí už. Jasně. Tak nabíječka, krásně nabíjí. Jo. Mám vyzkoušenou. Perfektní. Ty vole. A vždycky jsem takový debil, že si to nekoupím. Čekám, že mi to koupíš ty. Tak šál do 0,4 stáž, jo. Ty jo. Jebingos! Jo, tak momentos. Jebingos, tak, fanouškové psychonatra už. Je tady? Čus, čus. Dobroš. Jebingos! Tak, pivo se všechno víme, já si po své činnosti a pustím si další dílos a uvidíme co. Doufám, že tam nepojedu ještě dneska evening. Zkusí ti to, voníš hezky. Krásně voníš. Ty skakala? Ne. No. A stavíš tam, baby.